Začínají sportovní zprávy. Já vám přeju pěkný večer. Fotbalisté Mladé Boleslavy vyhráli v úvodním semifinále skupiny o Evropu v Teplicích 8-0. Tím vyrovnali nejvyšší vítězství v samostatné historii soutěže. Do nadstavbové části vstoupili vítězně i fotbalisté z Lína. Olomouc zdolali 1-0. Fotbalisté Dukly Praha remizovali doma v prvním kole skupiny o záchranu z Bohemians 1905 1-1. Tím si udrželi naději na účast baráži. Čeští parahokejisté si finále domácího světového šampionátu nezahrají. V semifinále podlehli Spojeným státům americkým 20 a zítra je v Ostravě čeká souboj o bronz. S Patikem Bartošákem v brance a z devíti hráči z NHL v sestavě nastoupí čeští hokejisté v zítřejším druhém utkání na Carlsen Hockey Games proti Švédsku. Na led v Brně ale ještě nevěde Jakub Vrána z Washingtonu. Ryze české finále se zítra na turnaj JNT Banka Prague Open hrát nebude. Svou účast si v něm zajistila Karolína Muchová. Barbara Strýcová ale vypadla. Cestu kvalifikanta Portugalce Domingueše na turnaj v Estorilu ukončil Stefanos Cicipas. Řecký tenista ho ve čtvrtfinále porazil ve dvou setech. Douha začal nový ročník Diamantové ligy. Mezi atlety, kteří si vyzkoušeli zrekonstruovaný stadion pro letošní světový šampionát, nechyběl ani Tomáš Staněk. Český koulař skončil sedmý, zvítězil američan Ryan Krauser. Ulice Českého hlavního města v neděli zaplní tisíce vytrvalců. Koná se totiž jubilejní 25. ročník pražského maratonu. Na olympijských hrách v Londýně vybojoval stříbrnou medaili, ale v posledních dvou letech se vůbec nedostal do reprezentace. Vodní slalomář Vavřinec Hradilek bude o návrat bojovat v domácí kvalifikaci tento a příští víkend. Fotbalisté Českých Budějovic prohráli v 26. kole Fortuna Národní ligy v Hradci Králové 01 a musí odložit postupové oslavy. Jeho Čechům by dnes nestačila ani výhra. Druhá jihlava totiž porazila poslední Žižkov 4-1 a čtyři kola před koncem na České Budějovice ztrácí 9 bodů. V kraji dnes pokračoval cyklistický závod žen Grácia Orlová. Po třech etapách zatím vede Mária Novolocká z ruského národního týmu. Třetí etapu závodu World Tour kolem Romandie vyhrál francouzský cyklista David Gaudu a útočí na průběžného lídra Primože Rogliče. Slovinec dnes dojel třetí a před závěrečnými dvěma etapami má v čele náskok 6 sekund. Závodiště v Pražské Velké Chuchli patří hlavně do Dnes se ale na něj po mnoha desítkách let vrátily jezdecké parkurové závody. Probíhají na zcela novém kolbišti přímo uprostřed dostihového válu. Sportovní zprávy končí. Za malou chvíli se na ČT Sport můžete podívat na záznam z úvodního dílu atletické diamantové ligy. Tak příjemný večer.